Pojď za mamku. Pojď. Tak. A ještě jdem za. Ty, kdo to dělá, ty otečky? Kdo to dělá, ty otečky? A ještě pěkně se vyrovnej, tak, aby zatačí. Máš nožku, máš nožku. Ježíš, ježíš, pojď sem. Kuluť, tak počkej, vezmeme balonek. Čup, já ho pošlu. Chudinko, tak, stupni a pojď. Víš to máš, víš? Dívej, teďka má balon, víš? Ty. Tomášku, pojď sem, pojď. Taťka má balonek a Tomášek půjde za taťkou. A mamka má balonek. A Tomášek půjde za balonkem. Tomi, kdo to má ten balon? Kdo to má balon? Oh! Dívej, tady je balon. Tady je. Tady je. Ukáž se nám. Tomi. Tomi. Nechám to. Uděláš si bebišo. Kdo to tam dívá, co je ve skříni? Kdo se dívá, co je ve skříni? Tomáško, obějte, pojď. Obějte, pojď. Tož? Tož? Tomášku, nehaš to. Nehaš to. No, kdo to tak dupká? Kdo to tak dupká? Ty jsi šikulka. Balonek, balonek. Počkej, já ti ho podám, Tominku, počkej. Balonek, balonek. No, je tam. Ty jsi šikulka. Tak. Hop, jojda. Opatrno. Jejda. Bác. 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 Udělej kop. Kopi, kopi. Kopi, kopi, honím. Bác. Bác. Moje Mervin, kde je? Tady je. Pojď. Joj, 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 joj. No, bať. Tož. Tož. No pojď, Ellen. Joj, joj,
kdo to tak utíká? Gól. Gól. Opatrno na hlavičku. Tak, ty jsi šikovný. Pať. Hop. Kde je? Tam. Pozor. Gól. Gól. Ty jsi šikulka. Pať, balonku. Zlobí tě. Pať, kde je? Kde je balonek? Maďo. Pať. No. Pať. Opatrno. Jojda. No co? Tomi. Tak, kop. A zase utekl. No. Utekl. Kop. Jej. Začni s tím hned teď. Ty jsi šikovný. Budem vařit? Balonek, kde je? Kde je balí? Tam budem vařit, že? Tak hej, cihlu, těsto do díže. Peč třeba chleba, postav třeba se. Kulut. Žal se krásně vstřebá. Tam. Začni s tím hned teď. Jojda. Dělání, všechny smutky zahání. Co je? Pát. To nám úsměv zachrání. Kdo to dělal, Pát? Tomi. Udělal to Frn? Udělal to Frn? No pojď. Pojď jo. Balonek mám. Chodí pešek. Tomi. Kdo to rozdělá? To se nerozdělává, Tomášku. Tomi. Ty to nemůžeš rozdělávat. What? Co je? No a už se nám to nalíbí. A ukážeš nám, jak děláš peška? Chodí pešek? Ne, Tomášku, papa.